Filipův dokumentární projekt. Zdravím vás. Zde jsme našli prahistorické zvíře, ježek typu obecný. Albert Einstein tohoto ježka používal jako granát ve druhé světové válce. Jeho vajíčka jsou dobré. Dávám si je každý večer na snídani. Můžeš, Prcko. Právě se nacházíme v džungli, kde budeme hledat vzácné dinosaury. Je 7 hodin večer a těmto zvířatům nebo dinosaurům právě začíná večer. Jdeme tam. Dinosaurus, kde by mohl být? Zde se chodí dinosauři pás. Zde dinosauři pás. Zde mají takzvanou pasní. Tady mají žrádlo, pití. A teď se jdeme kouknout. Já doufám, že budou. Hoši, pojďte. Třeba nějaký stav. No. Pojď jo, kluci, pojď jo. Hoši, tady. Pane kamarád, dávajte si pozor. Zde je humanik. Komín. Právě jdeme hledat dinosaura ptáka Doda. Pojďte za mnou, lidičky. No ty vogo. Tady je. A já ho beru dom. Tak pojď. No pojď. A já. Tak tady s tímto Dodem uděláme totálos interview s lidičky. Jebinkus. Tak, pane interview, ano, tady se posaď, ty vole, no, tak to je pohodička. Tento Dodo byl vlastně jakoby nástupce Doda, jakoby žil klasicky. A tento, jakoby Dodo, který vlastně nebyl, jakoby vyhynut už byl vlastně, tak vyhynul 1662. A tento je nástupce Doda. Je to vážně velký chábr, mám ho doma, dělá mi to vajíčka a já mu dělám dobře. Koncem 19. století byla ropa destilovaná na benzín a zde se čepovala na takovýchto nádherných stanicích. V 70. letech bylo v Americe ropná krize, která byla velice nepříjemná a tím pádem benzín stoupl na ceně. Takže to byla jakoby veliká nepříjemnost klasicky, že jo. A touto bombou se s váma lidičky loučím. Čau. Čau, Prcko. Čau.